V srdci nádherné přírody Kokořínska vám nabízím jedinečný pozemek, který je připraven pro stavbu rodinného domu. Stavební povolení na rodinný dům se sedlovou střechou o dispozici 4+1. Pozemek nabízí plně založenou zahradu s okrasnými dřevinami, ovocnými stromy a stylovým pískovcovým vinným sklípkem. Majitel investoval do terénních úprav, vybudoval opěrné zdi a připravil prostor pro výstavbu rodinného domu. Stavební povolení je platné do konce roku 2026. Na pozemku je rozvedena elektřina a voda. K dispozici je také nově vybudovaný vydatný vrt s certifikací. Navíc je zde čistička odpadních vod a systém vsakování vody o kapacitě 25 kubíků. Tato lokalita, Kokořínsko, patří mezi nejkrásnější místa Česka. Nabízí turistické a cyklotrasy a přírodní scenérie a klidný prostředí pro váš nový domov. Přijďte se podívat na tento jedinečný pozemek a začněte si plnit své sny. Jsem Jaroslava Kubínová z Remax Partner a těším se na vás.